Ahoj, po nějaké době se zase chci podívat na nějaký chytrý pásek, konkrétně to je Govee Striplight S, 5metrová verze, kterou chci zkusit nainstalovat pod kuchyňskou linku. Mrkneme se na to, jaké jsou funkcionality, jak se to páruje, jestli je to jednoduchý nebo nějaká složitost. Koukneme především taky do balení, takže to nebude nějaká recenze, ale spíš takový rychlý rozbalení, vyzkoušení, nainstalování a uvidíme, jak to bude fungovat. Tak jdeme na věc. Tak, adaptér do zásuvky, klasická. Nějaký nálepky, instalační držáčky asi. A samotný pásek. A pak už jenom krabička, že v pásek, ten by měl být v 5metrové verzi. Měnitelné barvy, tak jsem hlavně zvědavý na tu jeho svítivost, jak daleko jsou od sebe vlastně ty jednotlivé diody, jestli to bude na tu linku stačit. A tady je pak nějaký ovladač, ovládání základní, což znamená si vypnout, nějaký ovládání režimu a jasu, tak uvidíme, co by to mělo umět. Tak, adaptér máme v zásuvce, zkusíme to propojit dohromady. Tak, super. Pásek nám nastartoval. Už nám tady předvádí nějaký barevný kreace. Takže teď ho zkusíme propojit s aplikací Domácnost. Lístečku, tak ho zkusíme přiblížit na kamerku. Jo, vypadá to, že se to chytlo. Takže připojit. Tak, vypadá to, že se nám to připojilo, takže dáme kuchyň, pokračovat. Tak, pokračovat, žádné automatizace teďka nechcem. A mrkneme na to. Tak, jsme v kuchyni. Pásek máme připravený a namyšlené to mám plus minus tak, že vlastně do téhle sekce do spod bych chtěl dát buď 2 otočky, ať tam více svítí ten pásek, pak ho otočit směrem nahoru a nechat ještě zbytek těch 5 metrů tam nahoře, aby to vlastně fungovalo tím způsobem, že to potom ozáří vlastně i tu linku nad tím, takže ty věci nahoře budeme muset dát někam pryč, aby to hezky vypadalo. No a uvidíme, jak to bude ozařovat tady tu spodní část linky. Takže teď ho tady nainstalujeme do té spodní části. Tak, pásek jsem nakonec nainstaloval takhle ve 4 nebo 3,5 lineách, protože svítí fakt méně, takže kdyby bylo tam nahoře, tak by to fakt svítilo hodně málo. Jinak, jak vidíte, má tam vlastně takhle základní ovladač, kterým jste schopni manuálně ovládat, co znamená vypnout, zapnout, měnit nějaké věci, co se týče nějakých efektů přímo na tom, což samozřejmě na lince úplně asi člověk nevyužije. Teď, jak vidíte, to reaguje například na můj hlas. Každopádně tímhle se dá tak ovládat jakoby základní věci a tím prostředním tlačítkem uprostřed ovládáte barevnosti. Co se týče ovládání toho pásku, tak když ho připojíte do aplikace Domácnost, tak jste schopni ovládat jakoby základní funkce, dávat to do scén, což znamená měnit barvy, jas, zapnout, vypnout, ale v aplikaci Domácnost už toho víc nastavovat nemůžete. Pokud chcete ovládat veškeré ty funkcionality jako měnění barev po délce, různé zvukové nebo efekty reagující na zvuk a všechny ty vymoženosti toho daného pásku od Govee, tak si musíte stáhnout jejich aplikaci a v ní to teprve potom jakoby ovládat. V Domácnosti to prostě nejde. Co se týče toho samotného lepícího pásku, ten lepí velmi dobře, drží to tam zatím jako pevně, vůbec se to neodlepilo v rámci noci nebo něco takového, takže uvidíme, jak dlouho to vydrží v rámci času. Každopádně, jak jsem ukazoval, tak na balení jsou i ty instalační vlastně kobylky, které se dají přilepit nebo přišroubovat k lince nebo k nábytku, takže pokud by to nedrželo na tom základním pásku, tak se to dá řešit i tímto způsobem. No a to je za tento pásek vše, tak uvidíme, jak bude dlouhodobě fungovat a vám přeju, ať se podaří najít ten pravý pásek pro vaši domácnost. Mějte se, ahoj!